docela vtipný, ne? Takhle začít. No, ne? To by bylo dobrý, no. Takový to. Jo, jo, jo. No, tak takhle jsme začali. To tam asi necháme, to bylo schválně, prosím vás. Jirko, ahoj. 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 Děkujeme za přivítání po druhé. Není zač. Máme tady osazenstvo, které možná bude mít nějaké dotazy a strašně se směje, takže mě trošku znervozňují. Ale minule jsem tady měl papír. Pamatuju si, že pak jsem ho odložil. Tak jsem ho radši asi ani jako nepřinášel. Že vlastně už teď mám vymeteno. A to je takový jako úplně ten první věc, kterou jsem chtěl začít a řekl jsem si, že ji zmíním. Že vlastně s tebou je to takový, že když přijdu do tvého jako prostředí, tak vlastně často jsem takový jako z té pohádky Korunní princ, že mám prostě vymeteno. To je dobrý základ. Aspoň se nepouštíš do něčeho, do čeho nemáš. Ona často nám vlastně ta mysl, která chce všechno analyzovat a vědět, jak to je, a žene nás do toho, že nejsme jako dokonalí, že něco musíme ještě vědět a umět a v něčem se zlepšovat, tak nás to často vede i do pasti, takže ono tím lépe. Tady právě, když si zvykneš na ten klid, že není překážkou, tak pak ti tam začne chodit to, co doopravdy potřebuješ, a je to mnohem lepší, než odbloudit v tom, co ještě všechno musíš umět a zažít a já nevím, co ještě se naučit a tak dále. Takový hezký podcast. Budeme mlčet. No já si myslím, že těch informací dneska na internetu a všude je právě zbytečně až moc. Ale tak asi se, myslím si, jako každý bude chtít bavit o principech, jak tady věci fungují a nefungují. Možná bychom mohli začít tímhle. Tak ty začínáš i svůj podcast, že jo? Ty budeš teď jezdit, takže vlastně ty budeš taky se dotazovat a už se připravuješ na to pořád. To je pravda. Budeme jezdit takhle po lidech. Je to takový nový projekt, aby jsme ukázali, že to jde i z té druhé strany, jak to vlastně ty lidi mají, aby to bylo vidět, jak to funguje, aby to nebylo jenom o tom, že já něco říkám a teď ty bys musel vybrat, že mě to prostě buď uvěříš, nebo ne, ale tady budeš mít vlastně příklad od lidí, kteří už to žijí, takže to jsem si vlastně přál, takže si to plním. Takže takhle k tomu. No a jinak k tomu fungování a nefungování, ono je to vlastně tak, že to může být jakkoliv, jak si vybereš. Což si myslím, že spousta lidí by ještě nesouhlasila, že ještě třeba nedozráli do bodu, že si neřeknou, jo, může to být jakkoliv. Že hledají vždycky nějaký pravidlo. A podle toho se budu řídit, protože to někdo řekl a protože je to ověřený a tak dále. No, že pak třeba narazí na to, že když je to ověřený a ostatním to funguje, že jim to nefunguje. No a je to často proto, že doopravdy vlastně to není jejich. Vlastně jim to nesedí, ale jak kdybych to řekl na rovinu, se cpou někam, kde nemají vůbec co dělat. Že to vlastně nesouzní s nimi. Že je dobrý si nejdřív se právě zastavit, mi to vymeteno, jak říkal jsi, a říct si, jak by to bylo podle mě. Ale jenom podle tebe, ne podle ostatních. Musí to být jenom tvoje. A tam ti to přesně pozapadá, jak by to mělo být podle tebe. A je dobrý u toho být jako dítě. Když jsi to měl jako dítě, co jsi spřál tady, v jakých energiích by ses tady chtěl pohybovat, kdy to ještě nebylo znečištěný právě tím rozumem a těma vědomostma, jakže to tady funguje, pak ti následně rodiče nebo okolí vysvětlilo, jak to tady je a že jinak už to nikdy nebude. Takže postupně to pak musíme zase všechno vyházet a najít si v tom to svoje. No, takže to je takový ten princip, jako přiznat si, jak to chci doopravdy a jak se v tom chci cítit a jít si za tím, že je to možný. To je první věc, co uděláš. Nějakou dobu si vlastně, řekněme, možná trénuješ, zůstáváš si v tom pocitu, že to možný je, že to jde, tak aby se to vlastně ustálilo a pak už necháš jenom, aby ta realita, která je vlastně celá tvoje, to, co tady vidíš, nejenom v téhle místnosti, ale vlastně všude, tak aby tě to podporovalo. To už je vlastně to vyšší, že tady existuje nějaký to bytí, božství, nebo jak chceš to nazývat, to už je jedno, ale ty seš v tom božství taky ta bytost božská. Takže ty musíš rozhodnout, jak ty to vlastně cítíš. Pokud to někteří hodí takzvaně, já říkám na Boha, řeknu, já to nějak chci a teď to nějak udělej, tak to nefunguje. Ty si musíš uvědomit, že ty si to přeješ, že ty si věnuješ tu možnost, že je to možný a že to božství tě v tom pak podpoří. Ale ne opačně.
hodně lidí to dělá obráceně, že řekne, jo, on mě to ten Bůh asi dá, tak já mu to takhle fláknu a dělej. Takhle to není. Nejdřív si musím uvědomit, že já jsem k sobě tak laskavej a tak hodnej, že vlastně si to věnuju a že teda budu podporovan tak, jak jsem si vybral. A samozřejmě je rozumný dělat to, jak se říká, srdcem, aby si vybral to nejlepší a nejhezčí, protože když si vybereš něco, řekněme, vyloženě negativního, no tak podporuješ sobě to negativní a to se ti moc líbit nebude. Jo, to už z principu není dobrý. Takže kdyby mě teďka někdo chtěl říct, jo, takže on tě Bůh podpoří v čemkoliv, je to svým způsobem pravda, ale podpoří tě i v tom, že chceš někomu ublížit, no to se vlastně v tom podporuješ sám a to jdeš takhle dolů. Automaticky, protože jsi vybral tenhle druh energie. Takže pak nemusíš řešit vlastně tady ty věci a měl bys to ustoupit. A neměli by lidi moc řešit, jako proč se tady děje nějaký zlo a takové věci, ale spíš rozeznat, že pro ně je to nedobrý, nedotýkat se toho a vybrat si to, jak to chtějí oni. Jo, místo toho, aby se třeba celý život pitvali v tom, proč to tady vůbec vzniklo. Prostě někteří lidi takový jsou, tím to hasne. Jo, čím dřív se nebudeš snažit to uchopit nějak rozumem, tím bych řekl, že líp. Protože po každý to má třeba jiný jádro, řekněme jiný důvod, takže jednou ti vyjde, že to dělají z tohohle důvodu, ty lidi pak zase z jiného. A co ty s tím? Místo, aby ty už vlastně si dával to svý hezký, že si to dáš pro sebe, aby se tady mělo dobře a tím pádem ale seš, ať chceš nebo neinspirací pro druhý. Takže je tam i ta pomoc druhým, jak někdo se na to odvolává, že pomáhat jenom druhým, tam si musíš dát velký pozor, aby to takhle nedopadlo. Abys nepomáhal jenom druhým. První věc, která je potřeba si uvědomit, je, že to děláš pro sebe, aby ti tady bylo dobře. Což se dělá mnohem líp, protože když to vemeš jenom tak, že chceš pomáhat jenom druhým a všem chceš vysvětlit, aby tady byli v míru a já nevím kde, tak oni nebudou, protože oni si to tak nevybrali všichni. Někteří ano, někteří se o to teprve snaží, protože se ještě to snaží pochopit, proto jim to pak nefunguje. Lepší je, když už to pochopit nechceš, pak ti to funguje mnohem líp, protože už tam nemáš překážku, už se ničím neblokuješ, protože co ti řekne mysl jako první, řekne no, ale ty lidi to tady mají jinak, oni si ten mír tak úplně nepřejou, takže já to musím celý nejdřív pročistit a pak možná někdy mě bude dovoleno, aby to tady fungovalo, pak se tady budu mít dobře, což se pravděpodobně toho nedočkáš. Ty pak zjistíš, že tě to vlastně unavilo natolik, že to musíš celý pustit a pak se toho dočkáš, ale to můžeš udělat ještě dřív, než tě to unaví. Jo, už jenom to, že to tady vlastně teďka probíráme, tak se kdokoliv teď hned může rozhodnout, jo, dobrý, tak já už se nebudu snažit to všechno chápat, odložím to stranou a teď vlastně si rozmyslím, jak bych to tady chtěl a zatím si půjdu. Jo, a nechám vlastně tu realitu, tu moji, aby mě to vlastně naservírovala až tak, že na tom nemusíš ani pracovat. Pracuje se až tehdy, až víš, na čem pracuješ. Takže nejdřív to necháš vlastně vznikat, ať se ti to začne ukazovat, podle toho ty nabídky budeš brát, až ti začnou chodit a pak se na nich, ale to už není, že pracuješ ty na ně vyloženě, naskočíš a ono tam je vlastně ta synchronicita, že to pracuje spolu, že už to není klasická práce, že na něčem dřeš, ale chodí to samo. A navazuje to na sebe postupně. Takže to už je pak jednodušší. A proto ten klid, který jsme měli na začátku, protože ty pod tím všímáš tady ten klid, že víš, že už se nemusíš o nic strachovat, že to tady takhle může fungovat. Cokoliv. Ne, já jsem se teď bavil s Davidem, s kameramanem, že vlastně, co třeba si myslím, že jako když půjdu do toho levelu, že to ještě jako nejsem schopnej pustit. Jo, že vlastně... Tak nejseš. To nepouštěj. Tak nejsem. No ale zároveň si všimni, teď jsem na tebe trošku udělal takovou kličku. Aha. To musíš na to myslet takhle trošku, jo, která je ještě takhle zvyklá. Tak bych ti řekl, no tak nejseš, tak to mít nebudeš. Tak prostě nazdar, tak máš smůlu. Ale co udělá mysl? Řekne, a tak to ne. To ne, jak nejsem, tak já do toho jdu a seš tam a je to. OK. Tak buď, když nejseš, když si rozhodneš, že nejseš, to prostě tak, tak nejseš, tak co? Je to tvoje. Co s tebou, tak nebuď. Tak ještě počkám. No, tak si počkej. A třeba za půl roku. Jo. A třeba zase za rok. Ale ono to je nakonec tak jednoduchý a vždycky bylo, že to vůbec není o tom, že ty máš něco pochopit, že tam jde o to jenom, dovolíš si to nebo ne. Je to vlastně jednoduchý. Buď ano, či ne. Volba je na tobě.
Ono spíš, ty tam podle mě narážíš na emoce nebo na nějaký myšlenkový pochody, kdy vlastně ty jsi byl zvyklý fungovat v nějakých vzorcích a ty vzorce ti řeknou, na to ještě nejsem připravený. A dostaneš to i tou emocí, že ještě ne, že se jako něco v tobě zasekne a teď se tomu tam nechce. No a to je potřeba překročit, to znamená moc si toho, jako jenom si to uvědomit, že to je, zase neříkám to od sebe sunout pryč, ale zároveň to se toho nedotýkat. Jenom si řekneš, jo, tady se přede mě postavil nějaký vzorec, ale on vlastně není ani přede mnou, ani za mnou. On mi vlastně nemusí vůbec překážet, já ho můžu nechat. Můžu ho nechat mimo sebe, mimo tu svoji realitu. Ty ho vlastně vypustí ze zřetele. Jo, přestaneš ho používat. Nedáš mu tu pozornost. No, ale zároveň by nestačilo jenom nedávat tomu pozornost, ale tam je potřeba se vždycky rozhodnout, že chceš vlastně to správné místo toho. Nezaseknout se na tom, že jenom to, co nechceš, co tě tlačí, že tomu nedáš pozornost a teď to budeš ignorovat, to zůstaneš v takový divný prázdnotě, když tohle uděláš a jenom ignoruješ věci, které ti nesedí, tak ti není dobře, protože ty jsi vlastně nevykročil dopředu. Ty jsi nevykročil k tomu, jak to chceš. A i když to kolikrát nevíš, což je v pořádku, tak chce vykročit k tomu, co je tady pro mě to maximum, to nejlepší. Tady k tomu, aspoň. Jo, někdy můžeš vědět, co chceš, nějaký aspekty, tak některý víš, k ním vykročíš. Třeba například víš, že chceš, já nevím, dům, že chceš auto, tak si řekneš, jo, chci auto, budu mít auto. Jo, a to už víš, že to tak je. Takže to můžeš třeba dát konkrétně. Ale když nevíš konkrétně, tak tam dáš si to nejlepší, co je tady pro mě možné, ať se mě to ukazuje. Jo, ale jakmile zůstaneš jenom u toho, že pozoruješ to, co nechceš, a pak to jakoby ignoruješ, tak to vlastně neignoruješ, to v tom sedíš naplno. Protože ty jsi nevykročil dopředu. Pořád zůstáváš pozadu v tom, co tě vlastně tlačí. Jsi pořád jako vlastně nějaký otrok něčeho. A hraješ si na to, že to ignoruješ. Jo, podle mě ignorovat znamená jako tomu nedávat pozornost, ale zároveň už bejt v tom jiným. Já jsem to i tak jako myslel, jak to říkáš, ty, že vlastně obrátím tu pozornost třeba do toho tvoření a vlastně tohle vlastně ne, že se přesvědčím, ale pochopím, že to vlastně vůbec není pro mě, abych to řešil. Význam. Že to nemá význam k mojemu řešení. Ano. No. Což je těžký někdy samozřejmě. Teda pro mě. Těžký, to... tam je zase dobrý se zastavit a říct si, co je těžký. Co tě přesvědčilo? Zase nějaká emoce, nějaký vzor. Je to emoce. Je to že emoce, jsi, no. Že jsi to někde viděl. Ono tě to přesvědčí, řekne, ale tomu se to stalo a tady tomu taky. Tak jak ty to můžeš ignorovat? No, protože ty si uvědomíš, že funguješ jako přijímač. Pouze tohle ti, myslím, bude úplně stačit. Když si uvědomíš, že funguješ jako rádio a bude to podle toho, kam se ladíš, tak už ti to nemůže dělat problém. Tak si řekneš, aha, takže já se vlastně sem ladit nechci, tak se přeladím do toho pěkného, ať se mě ukazuje, co to je. Jo, a to už si myslím, že se na to nahlíží trošku jinak. Když si uvědomíš tu zodpovědnost za to, kam se ladíš, tak už neřekneš, mě to dělá problém, tak už si řekneš, jo, tak sem, já už se ladit teda fakt nebudu, jo, protože takhle nefunguju. To by mohlo třeba pomoct. No a když to zkonkretizuju třeba na biznis, jo, nebo na, jako, ne biznis, ale na živobytí, nebo na to, když... jsem se chtěl zeptat, co je pro tebe ten biznis. A už to říkáš trošku líp, že to živobytí uzní. Jakoby trošku... No, živobytí nebo jako celkově, když seš v podstatě ve stádiu, že nemáš ani jako, že nemusíš řešit, co budou jaký budou složenky, kolik budeš co platit a tak dále, versus to, když to vlastně řešíš, tak jako často si myslím, že víra v minulosti byla vlastně stvořená pro to, aby lidi, kteří třeba jako byli na tom hůř, tak aby vlastně dávali pozornost, že něco bude, někdo je zachrání, něco po životě, že jo, a tak dále. No, ale taky nebyla některá, byla pokroucená tak, aby to dopadlo přesně obráceně. Takže... No a chtěl jsem se zeptat, že třeba já mám osobně někdy to, že když jako už jako nemůžu, jako vlastně, že třeba vím, že jsem v nějakém stavu třeba osobním, kde to je těžký, tak samozřejmě jako je mi lehčí, nebo prostě stává se mi častěji to, že potom vlastně tou pozorností ven vlastně neřeším to, co mám vnitř, jo. A potom vlastně jsem lépe vlastně, jak se to říct, jako zpracovávan nějakými masovými médii, informacemi. Takže samozřejmě, když jsem potom víc klidu, vyrovnaný, vybalancovaný i na úrovni živobytí, bytí, tak vlastně potom méně dávám pozornost ven.
ale jako myslím si, že spousta lidí třeba teď díky různým energetickým krizím, válce, jo, různý, co tu teď pokroutilo do toho živobytí, takže jenže, potom to má jako třeba, že to jako může být těžší. Jako... Jenže když si to uvědomíš pořádně, tak ty média, to, co se tady vlastně děje, je pořád to stejný, akorát se obměňují scénáře a vlastně se neděje, ani jeden rok se neděje, že bychom tady měli oddych. No, no. Ale je to schválně. Takže ty si budeš muset odvyknout, ať se děje cokoliv a čím horší to třeba bude, tak ty o to víc vlastně z toho úplně stáhneš. Hmm. Nebo pak už úplně. Hmm. No, protože tohle nemá konce. To je zároveň i někdy uměle prodlužovaný, aby ty lidi se vlastně nedostali z toho. Ale zároveň to můžeš vzít i obráceně, že je to proto, aby se z toho právě dostal. Což bych uchopil asi klidně i takhle. Já jsem to myslel, že samozřejmě i že se mi stává, že spadnu do nějaký horší nálady, pozornosti jinam, ale že si dokážu představit, že se to děje všem a že o to více to může dít, i když člověk zrovna není ve stádiu jako klidu, třeba na úrovni materiální, ekonomický. A že potom to jako je těžký někomu vysvětlovat, když třeba nemá na zaplacení já nevím, složenky, nebo prostě na jídlo pro děti, nebo něco, tak vlastně, když to vlastně vezmu jako globálně, tak to vlastně je strašně těžký připodobnit, jak se s tím vlastně jako vyrovnat, když seš vlastně v tom srabu. Tak takhle někdy jsem to myslel. Někdy se s tím vyrovnat prostě nemůžeš a prostě tím projdeš. Hmm. Protože já tuhle tu krizi jsem zažil taky, tu existenční, takže vím, jaký to je. Dneska už bych reagoval jinak než tenkrát, ale taky jsem tam měl ten strach, jak to bude, že teprve jsem to poznával, jaký to vlastně je. Dneska už bych k tomu přistupoval, no nepřistupoval, protože už by se mi to nestalo. To už pak seš v tom, že už víš, že už to nejde, že už se tam nepustíš, že o tom rozhoduješ. Ale tenkrát vlastně řekněme, že můžeš být v zajetí toho, že o tom přeci rozhoduje někdo jiný. Jo, že to jsou právě ty krize a tak dále a ty ti způsobili to, že teď seš na tom takhle, to ti nespůsobili ty krize, to ti způsobilo tvoje vlastní přesvědčení, že můžeš být součástí této krize. Tam ti přišla nabídka, jako když máš reklamu na něco, tak ti přišla nabídka na krizi. Jo, tady prostě je nějaká krize a ty teď buď to můžeš přijmout a snažit se to vyřešit, ale staneš se její součástí a bude to na tebe mít dopad. A nebo si říct, jo, tak já to přímo nemusím a já to prostě projdu s tím, že na mě to vlastně bude mít dopad buď nulový nebo minimální, pokud si ještě tam nějaký dovolíš. Že je to až tak. Je potřeba, aby lidstvo uchopilo tu svoji moc tady, aby to furt nedávalo někomu jinému, což se děje. Takže se to jako zakne, hodně. Když se rozhodneš a stejně tě to vede jinudy. Nevede tě to jinudy, vede tě to vždycky dobře, tak špatně nasloucháš. Jak jsi to říkala tu otázku? Ne, když se rozhodneš, když se rozhodneš, že ta krize... Že tě ta krize jako nezasáhne, že tu nabídku nepřijímáš a stejně tě... Kudy se ti tam vloudí, že ji přijmeš? Jo, kudy se ti vloudí, že ji tam přijmeš? Pardon, já jsem to nepochopil. Vloudí se ti tam jedině tehdy, když odsouhlasíš, že jsi to přijmu. Jako podvědomě, že to tam prostě ne, to je vědomí vždycky. To je vědomí. No ono, jestli chceš si hrát na podvědomí, budeš ho tam mít. Jasně, jo. Takže, no. Takže jestli ze sebe chceš udělat trošku, ne blbce, ale jak bych to řekl. Já bych totiž nepoužíval to podvědomí, to si zase udělali lidi jako napůl. Já chápu ten princip, proč si to tak udělali, ale když si vezmeš, tak od podvědomí se říká, že ho neznáš. Ale když si zase uvědomíš, že já o něm můžu vědět, tak víš přesně, který okamžik ses rozhodl, že to na tebe má vliv. A spadla čokoláda. Tak to prostě víš, tam už podvědomí není. Tam už to víš. To máš pravdu. Takže i z toho podvědomí chci vystoupit. Takže to je takový alibismus trošku vlastně. Když to jako fakt vezmu a budu se snažit jako sebereflexe, tak je to alibismus, že něco v podvědomí rozhodlo za mě, co já jsem vlastně jako nemohl. Jo, což ale takhle by nemuselo vůbec fungovat. To říkám za sebe, to samozřejmě. Ale tím pádem, jako když se vrátím k té otázce, která je plodná, tak říká pan Vek, ta otázka je plodná, to bychom měli rozebrat, tak kde se doopravdy stane to, že já, který jako jsem tvůrce, beru kdokoliv, můžu si cokoliv jako vytvořit, tak si prostě na sebe hodím takovouhle
Protože tak ono to může být z různých přesvědčení, že ostatní ti to ukazují ještě, že třeba podlehli někomu a řekli, jo, on je ten, kdo rozhoduje, on má větší moc, takže on mi to dělá. Jo, a tobě můžou během dne, když ty se jako rozhodl, že už to nebudeš, ale během dne třeba nebo dalších dní ti můžou chodit nabídky, kdy tobě tam jde, no ale tady to musíš třeba zaplatit, tu složenku, když teda teď máme tu krizi a teď je ten dražší plyn, tak přeci nemůžeš tvrdit, že se ti to netýká. To je trošku jinak. Ono je to tak, že ono se ti to netýká tak, že ty na to vždycky budeš mít vlastně ty finance. Jo? To není, že tebe se to netýká. Tady si myslím, že se dostáváme k tomu hlavnímu omylu, že lidi si myslí, že jim ta složenka nepřijde třeba. Jo? Ale to není tak. To je tak, že tebe se to netýká, protože ty na to prostě dostaneš dostatek financí, ty to zaplatíš a máš ten nadhled, že... A potom nemusíš to řešit. A pak se ti to netýká, doopravdy. Týká se ti to jenom tak, jo, ty chceš zaplatit, tak tady to máš, máme hotovo a jdeš si dál. A navíc se ti daří třeba ještě víc té krizi, že vůbec pro tebe neplatí ty pravidla, který si ostatní, musím říct, ale teď už zvolili. Když už se bavíme o tom vědomým rozhodování, tak ty ostatní si tu krizi jako zvolili, ať už teda vědomně nebo ještě nevědomně, teď se to dá použít. Ale je to jejich vlastní volba. Protože když si každý se sám sebe zeptá a věřím tomu, že ta krize pro mě platí, máš jasnou odpověď. Hned z tebe vlastně vyvstane, ano, věřím nebo ne, nevěřím, anebo spíš ano, mají to lidi, ale mě to může být jedno. Je tam ještě další možnost. Já bych řekl, že ta správná odpověď je tak jako napůl. Já bych řekl, ano, věřím, někteří to tak mají, ale pro mě to tak není. Pro mě nefunguje ten mechanismus té krize. O to jde. Ty funguješ na tom mechanismu toho svého bytí, které tě tady vlastně podporuje, jak to by laskavé, milující a tak dále. Potom ti nějaká krize má správně být i úplně jedno. A kdyby to takhle brali lidi vlastně plošně, že by to tak bylo, tak si tu krizi už nikdy nevytvoří a těch pár drobných lidiček, co to tam zkouší tady jako zadávat třeba a kteří to podporují, tak by tady nemohli ani existovat na zemi. Ale nedělá se to bojem. Nedělá se to protestem a tím, že já ti ukážu svoji sílu. Dělá se to tím, že já ti ukážu svoji sílu v tom, že jsem úplně jinde než ty. Že jsem vlastně úplně jiný kvalitě, v úplně jiných možnostech a pak na tebe nikdo nemůže. Ani nesmí dokonce. Ale nebojuješ. To rozumím. A když vlastně třeba jako pociťuješ, jak se třeba vyrovnat s tím, když tohleto si dokážeš zpracovat, když to vezmu zpracovat. Dobře. Prostě přijmu to, moje realita je to prostě tak, že dokážu teda z toho vyskočit, z té nabídky, kterou jsme třeba plošně přijali, já nevím, jako je válka, nebo něco, jak bylo teď, nebo rozdělení společnosti teď, co se děje. Při té volbě je to takový nepříjemný, asi to lidi hodně cítí, tak z toho vyskočím a jak vlastně třeba vnímat to, že někdo, kdo tě je blízký, třeba čekal to má, čekal jsi tu otázku. Úplně. No, protože zase je to tak napůl, protože přece jenom my tu nejsme jako sami za sebe, no, přece ta interakce. Toho člověka přeci vnímáš pořád stejně hezky. To jo, já nemyslím toho člověka, já nemyslím, nebo... no to jo, ale myslím třeba, jak, protože vždycky je to napůl, vlastně to je, jak ti je, taky tvoří to, jak je tvým blízkým, nevím, dětem, rodině. Někdy ano, no. Záleží na tom, jak jsou na tom a někdy taky ne. Samozřejmě, že ne, vždycky to ovlivní, ale někdy prostě tak ti potom může být smutno z toho, že ten druhý, který ti je blízký nebo to okolí, tady se směje Stáňa, dobře, říká to zase blbá otázka. To ještě budeš muset není. Hodně dlouho růst, Peťo. Já si dělám legraci. Ale když chceš, tak se tak udělej. Tak taky to vysvětlujeme ještě pro ostatní. Takže... No, snažím se to i připodobnit a taky se mi to děje. Tak jak potom, jako třeba, co děláš ty, když to vezmu konkrétně, když je někdo z tvého blízkého okolí smutnej, a ty vlastně nechceš do toho být zatažený, protože se nechceš cítit smutně. No, tak seš sám sebou. Tak si dovolíš vlastně netrpět s tím člověkem, ale seš pořád v klidu a seš sám sebou. To je to nejlepší, co můžeš udělat.
ale nesnažíš se tomu člověku pomoct. Tam se, když se mu snažíš pomoct za každou cenu, tak s ním spolu trpíš tu chvíli. Hmm. Tam se to často přepne do toho, že ty si klesneš na tu jeho úroveň a vlastně trpíš s ním a myslíš si, že mu tím pomůžeš. To by ten spasitelský komplex. Jo, přesně nebo něco. Ten. Ty vlastně zůstaneš jenom v tom svým a teď se vlastně bavíš. Ty se raduješ a ten člověk je smutný. Ale když ty se raduješ, tak ten smutný člověk se může pak radovat s tebou. Ale když jdeš na jeho úroveň a smutníte oba, tak tam už není žádná jiná nabídka. Tam už zůstanete v tom jenom. Tam už není nic, co by se nabízelo dalšího. Leda byste se pak proto rozhodli. To pak už je zase. Mně se líbí, jak jsi říkal, ten klid, ten je samozřejmě asi řešením pro všechno, jako balanci a být vyrovnaný. A nejlepší je, když někdo přijde a řekne, a přeci nemůžeš být u všeho v klidu. Proč ne? Když budu chtít, tak můžu. Je potřeba si uvědomit, že to je velice prosté, ale zároveň, že to není sobectví. Někteří lidé to velmi rádi vlastně dávají jako za sobectví. Že když jsi v klidu, že jsi sobec, jenže právě tím, že jsem v klidu, tak můžu nejvíc pomoct. Protože za prvý mám čistou hlavu, za druhý budou chodit ty správné informace, abych věděl, jak se rozhodnout. A za třetí je to velice, myslím si, nabíjející, když je někdo v klidu. I když jsi u člověka nebo u lidí, kteří trpí, jsou ještě v tom utrpení, tak ty, když jsi v klidu, tak jim vlastně přinášíš to, co potřebují. Teď oni netouží po ničem jiném než po klidu, aby už to utrpení přestalo. Takže myslím si, že to je to nejvíc. Jsem zrovna včera byl u léčitelky čínské, Tatiana, že jo? Tatiana. A ona říkala něco právě o naší čokoládě. A jestli je dobrý tady jako zůstávat tomu. Já jsem říkal, já jsem se před rokem ptal Jirky. A Jirka odpovídal, že je to super, že v tom máme zůstat. To zeptáme příště. Ale říkala zajímavou věc. A říkala, že má takový heslo, docela se mi líbilo. Když neumíš být šťastný, tak buď aspoň v klidu. Jenže ty pak zjistíš, že v tom klidu je to štěstí. A teď je to hodně o představách. Protože někdo si představuje klid jako něco hodně mdlýho, takovýho jenom, že klid a nic. Ale tak to vůbec není. Ono totiž ten klid začne nabírat určitého zbarvení a právě se to dostává do toho zbarvení toho, že jsi spokojený. Není to štěstí jako ve smyslu nějaké velké radosti, to si myslím, že se hodně plete. Jo, to je velká emoce, velký plus, ale to vždycky ti ulítne, to tak už prostě je. Ale když máš jenom ten klid, tak tam zároveň se to začne zbarvovat vlastně do toho štěstí, do té spíš spokojenosti. A když jsi spokojený, tak už jak kdybys nepotřeboval ani to štěstí, že ti to stačí. Zjistíš, že to máš, prostě, že tam je to maximum. Musíš trošku tu mysl oblbnout. Ona si furt hraje na představu štěstí a za tou tě žene a ty toho nikdy nedosáhneš tady tím způsobem. To je jako když byla ta pohádka s tím oslíkem, jak mu tam měl na tom klacku vlastně ten bodlák a jeď. To je přesně ono. Jo? Já chci být šťastný, no tak to si zdal teda. Jako. To není moc dobrý nápad, když to tak mezi náma. Ale když si řeknu, já vlastně můžu být už teď spokojený a nedám tam tu představu z té mysli, co je to štěstí, že ta si představuje nějakou euforii a jako něco většinou, ne vždycky. To fakt záleží individuálně, jak to kdo má. Ale nesmíš se nechat vlastně uštvat, aby se stal šťastným. To tě šťastným vlastně neudělá. No to je ten zlatý sen, že jo, který neustále vlastně tady máme. No. To pozlátko, kam chceme dojít. Můžu? No tak já to řeknu sem. Když ty mluvíš o tom, že nesmíš se nechat tou myslí oblbnout. Ne, že ty musíš oblbnout tu mysl. No to jsou ty staré vzorce. Ne, já to chápu, ale nemůže ta, když navážu na to Sylvi otázku, že ty se pro něco rozhodneš a pak se to ubere jiným směrem, nemůže se teda v tomhle případě stát, že oblbne ta mysl tebe, že ty máš pocit, že jsi to jako zadal. Chceš-li, tak jo. Je to slyšet? A vlastně ve výsledku jsi to vlastně sám ze sebe nezadal a nemáš tu víru v to, že to tak skutečně je? Tam jde o to, že ty říkáš, že tě to zavede někam jinam, ale ty máš zodpovědnost za to, že si vybereš, že tě to zavede někam jinam. Ty dostaneš nabídku nějakou
a je asi méně kvalitní nebo nekvalitní. Když říkáš, zavede tě to jinam, než jsi zadal, tak proč si přijmu? Ty máš odpovědnost za toto nepřijmout. Mm-hmm. A pak tě to nikam už nezavede, pak už ti nabídky nechodí. Třeba nějakou dobu ještě jo, ale když ty dáš najevo, že už je nebudeš přijímat a že si počkáš na nějakou, která opravdu sedí tomu, jak to cítíš, tak pak se ti tohle neděje. Ty si vybíráš, zda tě to někam zavede, jestli dobře nebo špatně, podle tvého vlastního výběru. A pak se ti nemůže stát, že na tebou má něco moc. Ty jsi tam vlastně naznačila, že ta mysl ti to může zkazit, no, že na tebou má moc. Ale zase, když se chováš takhle, tak nemůže mít. Mm-hmm. Vidíš, ale jak to bylo zase nenápadný, že tam může... Zase někdo má být nad tebou, kdo ti to může zhatit. Takhle to nemá fungovat. Mm-hmm. To jsme se zase vytvořili. Jsme se to zase vytvořili. To je návyk. Prostě brát to, že něco nad náma, co nás manipuluje takovým způsobem, že nemáme na to, aby jsme se z toho dostali, ale není to pravda. Hmm. Takže to vezmu úplně jako sebe kriticky zase, tak je to tím, že třeba jako fakt hledám důvod, proč se mi to nepodařilo nebo nesplnilo a hledám zase jinde a vlastně vůbec... A už se do toho zamotáš. A už se do toho zamotáš. Začneš analyzovat, proč to. A ty dokonce dostaneš i ty odpovědi, proč se ti to stalo. Jasně, najdu si sám, si to ospravedlním. Nebo ti to někdo řekne třeba, to už jedno, ale nejhorší je, že ty se v tuhle chvíli do toho spíš ponořil, než aby se z toho dostal. Takže když to bereš jenom jako ty nabídky, tak řekneš, jo, to je špatná nabídka, tak to necítím, ne, děkuji, nemám zájem. A neuděláš to. Jo, a to už se bere mnohem jednodušeji, se v tom jde pohybovat. Ale když začneš třeba s tím, že řekneš, jo, mně přišla špatná nabídka a nemá mě to něco zrcadlit, nemá mě to něco říct, no tak to je katastrofa. Tak vlastně, jestli ti to má něco zrcadlit, tak to víš, tak ti to má jenom třeba zrcadlit, jak to nechceš. No to je celý. Ty to prostě jenom nevezmeš. Ale jak se v tom začneš moc rejpat, tak kolikrát tě to fakt zavede úplně, když to řeknu přímo až do kanálu. Jo? A ty stejně nemůžeš nakonec udělat nic jiného, než z něj vylíst. Můžeš se tam vrtat rok, 5 let, 10 let, jak dlouho chceš. Můžeš tam přicházet na různý moudra, myslet si, co všechno ti to dává. Ano, a nakonec zjistíš, že jako už stačilo jakýsi nabírání mouder, že můžeš pokračovat vlastně tam, kde ti to opravdu svědčí. Jsme rádi, ale to tloučko. Už stačil. No, se to někdy jeví jako hrozně chytrý, že v tom určitě je něco moudrýho, že to musíš rozlousknout. A jediné rozlousknutí je udělat papa. Tak my máme taky, třeba já mám pořád ještě takový vzorec, že bez práce nejsou koláče, že jo. Je, ten já už nemám. No, to. Ne, už je to napůl. Ale ne, ale... já jsem si teďka navnímal, jak je krásný si fakt dovolit s tou jistotou říct, bez práce ty koláče prostě jsou. Hmm. Jo, ale zároveň to není jako, že bys nic nedělal, pak samozřejmě děláš, ale je to bez práce, je to něco, co tě baví. No, proto jasný. Říkám bez práce. Jo, v tom je ten rozdíl. Někdo to ještě rád překrucuje do toho, že přeci nemůžeš jenom sedět. No někdy taky jo. I to někdy jde. Ale nebavilo by tě to. O tom to je. To je pravda, že naštěstí naše práce nás i baví. Ale myslel jsem to tak, že když třeba... No je to zase o té zodpovědnosti. Když už si něco člověk vytvoří, tak zase potom je dobrý zatím jít. No. Je to vyloženě nutný. Protože pokud si zatím nejdeš, myslím teď zatím pěkným záměrem. Takhle to myslím, no. Tak on pak ti tam právě vlíknou ty nabídky, které nechceš. Protože se vlastně vesmír neustále pohybuje, tak to není, že máš klid. Ale tam ti prostě vlítne, jo, tak ty nechceš tohle dobrý, no tak ti tam šoupneme něco méně kvalitního, tak nějak se přeci rozhodnout musíš. Jo? Že někdy, když něco vytváříš, tak ty tam potřebuješ udělat sérii nějakých rozhodnutí, ale ty u toho musíš mít prostě ty čidla svoje jakoby aktivovaný, tam si stačí jenom uvědomit, že prostě rozeznáš, jak to je, jo? To je celý, o čem teď mluvím. Takže jenom vědět, ano, vždycky budu vědět, jak se rozhodnout, a pokud to nevím, tak se proto ještě nerozhodnu, tak ještě neznám to správné rozhodnutí. Tak to nemá tu kvalitu. Jo, nebo vždycky si myslím, že tě zachrání ta otázka, kdybych mohl cokoliv, jak to udělám. A srovnáš to s tím, co se ti nabízí, a pak podle toho si to buď vybereš, nebo ne.
ale chce to tam věřit, že až takhle, někomu se to mohlo teď zdát hodně extrémní, že to jde až takhle, že až takhle to pro tebe tady bude fungovat. Musíš si nejdřív vlastně stvořit tu možnost, nebo vybrat si tu možnost, že to může být až tak. Tak já jako, když to slyším, a když se člověk dostane fakt do té fáze klidu a vděčnosti, že vlastně doopravdy spokojený, že tady vlastně neřešíme žádné věci, naštěstí se nás nedotýkají ty extrémní věci teď, třeba co tady žijeme v Evropě je nádherný, teda nebudu brát teď teda tu válku, která je už v Evropě, ale myslím v České republice, tak já vlastně to nevím, co jsem si měl přesně říct, ale že ta spokojenost a ten směr, kterým jdu, tak cítím, že je ten úplně správný. Jen prostě někdy se asi dostane člověk do tý, do toho tahání nebo chytání toho bodláku, jako říká ten osmík, jak se to ten osmík, no. Ale vlastně vždycky, když člověk dojde do toho klidu, do toho sklidnění, tak vlastně ví, že všechno je správně. Tak a ty teďka ještě říkáš, když tam člověk dojde. No, a teďka já úplně, když, to není když se na to tebe, dovolí, když to, se to není dovolí, na tebe no, teďka, ale úplně slyším teď ty lidi, jak říkají, no a jak to mám teda jako dojít, když tam nejsem, protože většina lidí řekne, já tam teda vlastně nejsem, protože každý den pociťuji nějaký tlak, takže myslím si, že většina lidí si teď řekne, no takže já tam musím nějak dojít. A teď se nějak jako sebere a bude si chtít vzít batužek na záda a jít teda najít ten klid. Jo, což jako není úplně. A to je to hledání. Vlastně. Jo, to není ten krok. Protože já když si uvědomím, aha, je to v klidu, no tak já se teda uklidním. A je to. Jo, že je to až tak. No ale mysl, že jo, přijde a řekne a začne porovnávat. Řekne, no ale dneska jsem jako řval na ty děti, protože už mě jako štvou a tohle a to prostě v tom klidu nešlo. Takže asi to neumím. Asi ten klid nemám, asi to dělám blbě. Ne, oni to ty lidi dělají dobře, ale oni se prostě ještě srazí tím sebeposuzováním. Tam je dobrý si zase v této fázi si vytvořit vlastně zase to pěkný prostředí, říct si, no a tak i když jsem to dal takhle jsem to jako zvládnul i nezvládnul v úzovkách, tak to nevadí. Jo? Dát si ten klid i tak, nevadí, tak to třeba příště to zvládnu, protože ty, když budeš doopravdy chtít, tak to nakonec zvládneš. Ale jakmile se furt takhle srážíš k zemi, že posuzuješ sám sebe, že to zase nebylo ono, to je zase se honí za nějakou chimérou. Někdy je to zase takový jako, tak já si teda dám, že to taky bylo dobrý, když to ještě není úplně, tak já to udělám příště, je to úplně to dobrý. A teď mi to ještě nešlo, tak to nevadí. Jo? Vytváříš si vlastně ty pěkné souvislosti, tu pěknou realitu už i tady vlastně v tom průběhu. Že nemusí, tím chci říct, že nemusí být hned všechno dokonalý. Jsi vzpomněl na to, jak Jarda Dušek říká, až odejdete z těch 4 dohod, tak odejdete úplně s jiným partnerem, než jste přišli a teď tam byly ty věty takový zmysmys očí na ty děti, ne? A roztrhnutě jako hada, zmys, ne, zmys, ne. Vrať se, až budeš normální. Uklidni se a vrať se, až budeš normální. A potom, ano, všichni jsme tyto věty svým dětem řekli a netrestejme se za to, že jo. No, nebo dobře, ne, ano. Všechny tyhle věty jsem řekl, ale to máš nějakých, jedno děl, ten princip, nějakých vlastně úpravách toho. Asi no, určitě jsem takovýhle věty říkal. Jo, takže já zase nechci, aby to vypadalo, že těm lidem říkám, jo, máš být hnedka v klidu, hned to máš zvládnout. Jo, my tady už mluvíme v tom vyšším levelu, ale zároveň to neznamená, že teď všichni to musí chápat a že všichni to musí mít. A zase, ty se zase uklidní, řekneš, jo, tak já nemusím. Tak i když mám pocit, že mi to ještě nejde, tak já můžu být v tom klidu. Jo, a je to. To trošku, jako, jak říkám, tu mysl malinko obejdeš, ty zvyky. Jo, ale v pěkným. Že to není o tom něco chytat, ale o tom, že si uvědomíš, že ty nikam nemusíš. Že jak jsem říkal, nemusíš si brát ten batůžek a vydat se na cestu hledat klid. Ale vlastně ty si nevezmeš nic, ty řekneš, že jo, teď já vlastně nemusím to hledat. By mohla být nová kniha. Vydal jsem se na cestu hledat klid. No. Ty tady byl. Čas zaklepe na dveře a vyjde čas. Tak kdyby tak zaklepe na dveře a vyšel klid. Potom, tak je tam. Ale teď mi to vypadlo s tím klidem. Ale jo, že jak taky
mě to přivedlo, že vlastně jsou věci, které tady máme zdarma. Jako slunce, krásné světlo, vzduch. Takže máme tady zdarma i klid, který si často vlastně ani ho nepřijímáme. No. A kupujeme si věci, které protože nejdřív přeci musíš vyřešit spoustu problémů, tak jak můžeš být v klidu, že jo? To je přesně naopak. To přece nejde. No, a pak přijdeš... Víš, já jsem, já nemůžu být v klidu. No a pak přijdeš a řekneš, ale já to všechno nechci. Tak buď v klidu. No ale to nejde, jo? Je to prostě ten kruh. No a je to fakt zacyklený. Jo, jo. Vlastně nemůžeš dojít klidu. No. Místo, aby si prvně řekl, aha, takže je dobrý být v klidu, ať se děje, co chce, už to umím být nervózní a pořád něco řešit, to už jako umíme celkem dobře. To jsem pak dobrý. No. A podívej se v čase. Tak si říct, tak co kdybych to teď zkusil opravdu obráceně. Že i když tady ty problémy jsou, tak brát je s klidem. A zkusit projít tam s tím klidem, s tím, že budu vědět v ten moment, co mám dělat, když to budu řešit. Mně se líbí ještě to, jak jako říkáš, že se netrestat za to, jak někdy jsi to zmiňoval, říkal mi to i kamarád, který pak byl vtipný, a to nebudu zmiňovat, to se nedá zmínit, ale říkal, ne o tobě, o něm, ale on říkal vlastně, že co bylo, to bylo, že jo. Že fakt se jako neobracet zpátky a doopravdy já třeba mám často ten pocit, že dětem jsem fakt jako na ně zařval a že jsem se zachoval jako debil, nebo takže fakt to pustit a zkoušet už to nedělat. No. No. Nebo zkoušet nedělat to je nejideálnější. No. Nastavit si to tak. A jak to děláš? Jak dělám co? No, že seš v klidu. Teď jsem ti to říkal. Já to vím, ale třeba... Já nevím, jak ti mám jinak odpovědět. Já vím, ale myslím, já jsem jako nějak tak chtěl jako dá nějaký návod, víš, jako nebo něco. Ten tady dáváme. To dáváme. Myslel jsem... je přesně, jak to nejde uchopit s tím rozumem. Ty chceš návod z rozumu. A to máš pravdu, no. Ale je dobře, že jsi to zmínil, že jsi k tomu dostal, protože tohle chce hodně lidí. Oni přijdou a řeknou, tak mě řekni, jak se to dělá. Jo, ale oni by si představovali nějakou A4, nějaký papír a tam měli body od jedničky do desítky a ty, že mají být přesná ta pravda a to, když budou dělat, že to bude už ono. No, vlastně desatero, že jo. No, třeba, to jsem zrovna nemyslel, ale jo, nevadí, může být. No, ale jenže takhle to nejde. To takhle nefunguje, protože ty se musíš umět v tom pohybovat, v tom vesmíru tady, v tom bytí, protože i když to vypadá, že jsme na zemi, tak seš pořád vlastně v tom božím, což pořád i země ve vesmíru vlastně. Takže to není, že jo, tak teď zabere bod číslo 3, jo, tak takhle to je, jo, to když udělám, bude to dobrý. Ne, ty si musíš se zase zastavit a uvědomit si, jak bys si to přál, ty zase, jak to je pro tebe. Jo, a pokaždý to bude jinak, protože pokaždý budeš řešit jinou situaci a pokaždý můžeš dostat jiný otisk toho klidu, toho, jak se to řeší. Není to vždycky stejný. To je to. Proto to nemůže korespondovat s tím návodem. Já jsem čekal, že když instantní řešení třeba 3 body, jo, ale to je vtip. Ne, ale víš, na co jsi odpověděl, jako co teď mě tam pomohlo, nebo myslím si, že to je fakt to zastavit se. Jako takový návod, jako klid je jedno věc, ale jak se k tomu dostat fakt jako v tu chvíli se zvědomit a zastavit se. Je to hodně důležité. A to mi připadá, jako, že to je extrémně důležitý. Je. No. I když to jako všichni víme vlastně, není to nic novýho, no, ale říct to na to vás je, zastavit to se je, to, je dobrý. Že my umíme si říct všechno v hlavě, myslí, ale už to neděláme. To je jako, když si něco přeješ třeba, jo, a bavili jsme se třeba o tom domě a ty bys to, hodně lidí si přeje právě v hlavě. Že řekne, že sedí doma, chci dům. A teď si ještě představuje třeba, jak bude vypadat a tak. Ale prostě je to v hlavě. Ale když to máš takzvaně v srdci, tak to je, budu mít dům. A jdeš dál, prostě jenom budu mít dům. A, jo, a začneš se na to těšit třeba. Nejseš v utrpení, jak to udělám, tam už nepoužíváš vůbec rozum. Ale to budu mít dům, paráda. Jo? A pak už si jdeš třeba, nevím, dívat na film nebo umývat nádobí. Ale když seš v té mysli, tak to je, já chci dům, jak to udělám, a kde na ně vemu, a jak to mám udělat nejlíp, co když to pokazím, tak seš úplně mimo, tak seš vlastně právě v té hlavě, která je takhle prostě rozblázněná.
Ale je tady pak to, že ty pak používáš tu jinou mysl, existuje vlastně ještě ta už sklidněná, jestli tomu chceš říkat, já nevím, třeba posvátná mysl nebo něco takového. To už není ta klasická, která ti kecá takzvaně do života pořád, a pořád blbě, nebo často blbě. Ale je to vlastně ta mysl, která je stichá, a když je potřeba, tak ti poradí, že i ta mysl, ta původní, ta stará, říkám někdy takhle, ta pokažená taková, tak potřebuje se už taky sklidnit, už toho má taky dost. Taky poslat do důchodu, říct, já teď používám tu posvátnou mysl. A zase nepřemýšlíš, jak to uděláš a jak se to stane. Tohle to musí pryč, tenhle zvyk. Jo, to je to zastavení, ty se zastavíš a teď už jdu jinak. Ale nehodnotíš to zpětně a ono se ti to samo začne dít. Je to až takhle zase lehký. Jo, že samo ti to začne vyvstávat, jak to, co to vlastně je, protože ty, když přecházíš z toho původního stavu do novýho, tak ty nevíš, jak ten nový ještě vypadá. Jo, ale ta stará mysl to chce hodnotit. A jak to bude vypadat? A jak se k tomu přiblížím? Ale to je pořád ta stará. Ty si musíš uvědomit, že ona hází trošku jako takový zoufalý zvyky se ještě udržet naživu, jak řekne, jo, a to určitě vypadá přesně takhle. No tak přesně takhle to nevypadá, protože tam to vždycky navnímáš, že víš, že to je ono, jo, to je správně, ale už se o tom nemusí s nikým dohadovat, tam je to prostě jasný. Takže orientovat se vlastně podle toho, že víš, že jo, to mě zapadlo. Často to jde i proti logice, jo, že ty se pohybuješ třeba i v té práci, ty jsi to tady zmiňoval, a fungovalo by ti to třeba tak, že tobě by přišla nějaká nabídka, a tvojí mysli by se zdála nelogická, protože ty bys něco měl rozjetýho mimo, kde by to jako už fungovalo, nebo by mělo logicky fungovat, protože tam máš třeba dobrý reference na ty obchodníky a na tu spolupráci nějakou. A logicky ti to dává smysl. A pak ti přijde něco z té božské mysli nebo z té jiný a řekne, hele, běž tady za tím člověkem a tam na vaši spolupráci, běž se ho na to zeptat. Ale nedává to smysl. Není tam logika. No a přesně takhle funguje ta božská mysl, ta nedává smysl. Jakoby zmysly, ale to dává smysl jenom v tom božském pořádku. Takže ty, kdybys tam šel, tak tam navážeš takovou spolupráci, která bude třeba pětkrát lepší než ta, která vypadá logicky úplně super. To funguje jinak. Jo, tak jak jsi říkal s těma kanálama, když se jako dostaneš do toho kanálu, tak je dobrý, vlastně, nebo dobrý. Třeba se člověk tam jako nějaký moudro. Co se týče toho kanálu, tak tam si každý myslí, že je. Nám je to tady hodně sugerovávaný, že tam už jsme. No takhle. Jo, to jsou právě ty zprávy, stačí se otevřít internet. Jo, to je pravda, no. Jo. No. Ne, a já si myslel, že třeba když se v životě v jakýkoliv oblasti dostaneš do kanálu, tak vlastně zase potom je dobrý, že víš, co nechceš, jo. Jako, co už jako nechceš. To je dobrý. Takže to není vždycky jako špatně, je dobrý, když tam nezůstaneš dlouho. A třeba mě teda třeba připadá teď tu... No ty to totiž můžeš brát z jiným úhlem pohledu. Když se ti tohle nabídne, tak ty si jenom v rychlosti uvědomíš, je to je to, co nechci, tak děkuju. Bereš to ještě s radostí. No, si řekneš, no, jo, no. Tak já už vím, co nechci, dobrý. Ale zase od toho rychle odkráčíš, protože není proč by ses tam zdržoval. No já jsem chtěl třeba ještě jako zmínit to, že třeba když něco tvoříš, jsi tvůrce a můžeš tě nedařit podle tvojí nějaký jako představy, jak říkáš, pořád jako člověk chce, nebo dobře, když třeba děláš fakt jako já nevím, nějaký produkt, co děláme my, tak já jsem jako měl představu, že bychom měli být jako ohodnoceni. A třeba a dělám to nějak a vlastně čekám ohodnocení jako zvnějšku. A ještě třeba donedávna vlastně taky to byl jeden z těch pohonejch. A můžu se zeptat, já bych se už ptal, to hodnocení ti má být vlastně cílem k čemu? No, to ti má dokázat, jestli jsi dobrý? No, co tam máš no, za tím? Jasně, teď jsem to chtěl říct, že vlastně tím, že vlastně dostaneš to hodnocení zvnějšku, že jo, tak vlastně máš pocit, že to děláš dobře, ale že když jako spadneš do toho kanálu, třeba což jsem, mám pocit, že jsem spadl, tak vlastně mě to dalo to, že jako až na nějaký výjimky někdy, taky se třeba v nějakých jako blbých chvílích, tak mi to vlastně úplně jedno, co vlastně jako to bude mít za výsledek, že vlastně mě baví už jenom ta samotná tvorba. Takže jsem chtěl jako říct, že ten kanál... Tak teď se dostáváš k tomu správnému, protože já bych ti řekl, pokud ty víš, že tě to naplňuje a baví,
tak ty, když už víš, jak to funguje, tak už nechceš hodnocení, protože víš, že tím, že tě to baví a naplňuje, takže už musíš být dobrý. No, tudíž jasně, ty nepotřebuješ, aby ti to někdo hodnotil. No a že vlastně mám pocit, takže se tam ani nedostaneš. Že se tam nedostanu, samozřejmě říkám, ale že jsem to tak měl a že jsem třeba budoval to je na začátku, extrémně za účelem toho, abych jako dostal zvnějšku. Neříkám a pořád říkám, že někdy se spíš ale jako z důvodu nějakých finančních situací nedostanu do nějakých špatných jako pocitů, ale že není, je mi úplně jedno, co si kdo myslí o tom, co dělám, to protože vím, že to prostě chci dělat. Nebo to děláme společně. To je hrozně důležitý, aby se nenechal právě ovlivňovat okolím. No. Ale že kdybych do toho kanálu nespadl, který se nám třeba stal díky covidu, protože jsme měli takový nastavení, někdo to má díky zase něčemu jinému, to je jedno, díky nemoci, díky jakýkoliv situaci, tak kdyby do toho kanálu nespad, pro mě to tak jako beru, nebo do té nepřímé situace, tak bych vlastně nemohl nyní třeba jít s tímhletím nastavením. Určitě. No. Já toto nepopírám, jenom ty ze mě vnímáš takovou tu ještě laťku, vejš, kdy já už dávám najevo, že už nemusíš se ani potýkat, že někam budeš ještě padat. Dává to smysl, co říkáš, ale zároveň já už se držím ještě nad tím, kdy už vlastně vím, že nemám kam padnout. No proto říkám mistře. Ne, a to je jako zlegrace, my máme jednou pána, který říká, on k nám chodí a říká, říkejte mi mistře. Tak říkám mistře. To bych ti neřekl. To říkám s respektem a s radostí. Stačí ta radost. No, tam, kde já chci jenom tady ukázat to, že tohleto, co říkáš, jakože kdyby nebylo utrpení, takže se nikam nedostaneš, to si myslím, že zná spoustu lidí. Ale málo kdo zná to, že když už si tím jednou projdeš, že si můžeš vlastně, řekněme, věřit natolik, že už do toho nikdy nespadneš. To jo. Na to si troufne asi málo kdo. To věřím a cítím, že to je to, jak to chci. A tohle bych chtěl právě tady ukázat, existuje ještě tady tohle. Že není potřeba už znovu se tam zase skočit. Jo. Tak už jsme stačilo. Tím, že ty vlastně neznáš tady tuhle tu možnost, tak si myslíš, že nejlepší řešení je skočit zase do kanálu, aby ses tam něco naučil. Protože to je vlastně, ty to bereš jako nějakou studnici moudrosti, ale vlastně se pohybuješ v kanálu. No, je to studnice hoven. No, přesně to jsem chtěl říct. No. Já jako už vnímám, že už bych tam znova skákat nemusel. Ale je možný, že jsou chvíli, kdy to napadne. Ne, je důležitá otázka, chtěl bys tam ještě skákat? Ne, nechci. A to je důležitý. Tady na tom momentě se zastav, protože ty už si to zmínil tady víckrát, ty jsi tvůrce. Takže ty nechceš. Výborně. To znamená, pro tebe a i teda pro ostatní, ale teď v tu chvíli se bavíme s tebou, nebo bavím se s tebou, takže pro tebe v tu chvíli už vlastně neexistuje realita, kde by to vůbec bylo možné. Dokážeš to přijmout? Že by se tady vlastně zjevila tobě realita, kde není možný, aby do toho ani skočil, protože už nebude existovat žádný kanál, ale ani jeden. No dokážu. Nechci zjevení kanálu. Nechci, aby se mi zjevil kanál. Nechtít můžeš cokoliv, to je zase v té hlavě. Rozumím, je to zase přes hlavu. Ale jde o to přijmout, že existuje právě ta realita, kde už ti to ani nepůjde, i kdyby se snažil. Tak ani tak nechápu. Ne, nepůjde, prostě ti to nebude umožněno. Ne, já si to dělám, ale rozumím. Já bych si chtěla zeptat teda na tohle téma, ještě navážu. Taky chceš probrat kanál? No, kanál už nechci, ale jestli teda, když jsem v té realitě bezkanálový, že asi? Nebo se na to ptáš. Hele, zkus takový pokus. Zkus třeba, i kdyby třeba na chvilku, nebo jak dlouho chceš, tam teďka nebejt. Říct si, že tam nejseš, ať podle toho teď přemýšlíš. A pak se mě zeptej. No, tak jestli v této realitě mám chtít růst v té radosti. Ty už tam teďka seš. Nemám chtít růst vůbec, protože máš se zastavit. Už je to vlastně jako hotovo. No tak si odpověz. Já jsem ti vlastně říkal, že teď už ní seš, takže jestli ty jsi z toho odsouhlasila, že tam seš, tak jak si vybereš? Budeš chtít růst, nebo budeš mít všechno hotovo a všechno budeš vědět, jak to bude přicházet? Ono je to totiž jedno. Jo. Není ani to, ani to. Budeš, podle mě to budeš mixovat.
Někdy budeš růst z radosti, protože tě to bude bavit, a někdy budeš chtít, někdy ti to přijde rovnou a neporosteš nikam, protože hned budeš vědět, co máš dělat. To je zase mysl, ta stará, která říká, a to nebo to? Obojí. Obojí, protože si hraješ, jsi v bytí tady. To mi teď připomíná to obojí, že jaká je dobrá odpověď na to, když ti dají tu červenou a modrou pilku Matrixu. Tak já obě. Ne. Nebo žádná. Já bych řekl, tady máte tady záchod. Do kanálu. No jasně, pryč s tím. Já bych si vzala obě. A nebo. Všechno, chci všecko zkusit. A když se zeptám, kde se teda bere třeba vědomí nějaký nemoci nebo toho, protože... Přesvědčení. No, ale já třeba jako byla jsem jednou na tvojí besedě, ty si řekl, že prostě se rozhodne, že pro tebe bolest neexistuje. Já jsem se rozhodla, a od té doby pro mě bolest neexistuje. Já mám naprosto zpracovanou bolest, jo. Ale... Tak ne, že neexistuje bolest, jako... Ne, já jsem jako... si vědomá, že jako, no, že jo, ale úplně to nepopírám. Jako, no, se do no. Jo, takhle to mám já třeba za sebe. Ale no. Když to vemu třeba na malý děti, že třeba když je to fakt ještě miminko, tak taky už ty miminka přece, když sem přijdou s tím čistým, jsou ještě v tom božství, ještě jako nemají nabraný ty programy. Ale mají, oni je nabírají už ještě už v břichu. Jako, už dřív je nabírají, jo, jo. Protože i to miminko je přece nemocný. Jo, nabírá je už dřív. Ukáže to, že pocítí bolest, že se třeba binkne hračkou do hlavy a rozpláče se, tak je evidentní, že něco To si nabírá, jakmile přijde vlastně na zem. Tak už v tom břiše, už to tady postupně začne nabírat, jak tady ta realita je, jak to tady ty lidi mají. Takže on už sem přijde i s tou realitou, že tady existuje něco jako to nemoc. To se mu začne ukazovat, no. Nemoc, bolest a potom už jenom tou cestou dál je na něm, jestli ono se rozhodne teda to přijímat, že je to i v jeho světě, nebo to není v jeho světě. Dá se to tak říct, ale ještě právě jsem chtěl zmínit, že je to hodně o těch rodičích, na jaký jsou úrovni, jak to dítě vlastně vedou dál. Co cítí z těch rodičů? Ty jako rodič bys tomu dítěti mohla stokrát vysvětlovat, že to neexistuje, když bys zároveň na to stejně fungovala, tak to dítě není vlastně hloupý a to pozná, že vlastně kecáš. Když to řeknu na rovinu, tak... Říkám, tak, já to tak nemám, ale určitě to tak jde. Tak tě vlastně odhalí. Jo. No, to mě to přišlo jako zajímavé, že já jsem to nabyla až jakoby cestou, jo? Cestou přes to poznání té nemoci a té bolesti, tak prostě jsem došla k tomu bodu, že jsem se rozhodla, že v mém světě už tohle jako nemusí figurovat a nefiguruje od té doby opravdu. Spíš ne. Bych od toho slova bolest přešel ke slovu utrpení, spíš k tomu. Protože bolest jako taková nemusí být taky vždycky špatně. Třeba při otužování. Tě to taky bolí. No, třeba. A není to špatně. Třeba. No, nevím, mě tohle funguje, tak to nebudu šťourat, jo? Jako... Nemusí se bát. A teď si právě dej tu sebedůvěru, že tobě to funguje a už nemá proč ti to nefungovat. Jo? Byla tam teďka nabídka strachu. To je strachu, ano. Jsem si to uvědomila. A ty to tak hezky říkáš, byla tam nabídka strachu. Protože aby si uvědomil, že to není tvoje. Že to je právě z toho, z té blbý reality, kterou si tady lidi nějak v tom zmatku jejich vytvořili. Tak někde, to jsem říkal, že za 14 dní v dnešní době vlastně ti sociální sítě a média dají tolik informací jako ve středověku za celý život. Takže ono těch nabídek asi přichází poměrně dosti, že jo? Toho přichází zbytečně moc. Ale zase ty se můžeš rozhodnout, jestli to budeš používat nebo ne. No, ale třeba, ale třeba teda, my to dnes, včera jsme řešili, jo, naše drahá Sofinka, 10letá, přišla a řekla, ještě jako tak jako jsem fakt hodná, stačí mi k 11 nám nebo 12 nám iPhone 12 mini pro, nebo já nevím, mini. Což to je jedno, jestli to stojí 20 nebo 10 tisíc, neřešme peníze. Ale a takže rodiče, že jo, s Huawei, nebo nechci dělat reklamu, a řeknu, můžeme, má Samsung, tak ať uděláme takhle, reklamu na všechny, ať to je fér. tak říkáme, no to snad jako, jak jako, že ti stačí?
Skromná. A vlastně no, hustý, normálně, že jo, tak... no to jo, ale hustý je, že všechny děti v té třídě mají tenhle ten mobil. Jako, já vím, že jo, to hodně frčí. No. A teď samozřejmě díky tomu se dostanou a teď jsou na těch sítích. Tak pro mě třeba jako vlastně jeden z nejtěžších teď, co jsem si sám vytvořil, situací je vlastně vytvořit prostředí pro děti, aby nebyly na těch sítích. Tak to se z toho zblázníš. To no, nedělej. No. To ti rovnou zatrhnu. Okay, tak jo. Ale já jenom bych se rád vrátil k tomu, co jsem ti teď odpověděl. Ty bys si na sebe uvázal břemeno. Hmm. Že něco budeš vytvářet. Zkus spíš to brát tak, že ta realita už je vytvořená, kdy ty vlastně budeš z tvého pole, které nemusíš nějak upravovat, budeš vytvářet vlastně tady tu informaci, že je možný být vlastně v energii, kde tě to neobtěžuje, ty informace, kdy to se pak točí v hlavě totiž, to, co ty si přečteš někde, tak vlastně to utočí vlastně i řekněme pak už teda podvědomně, kdo chce, kdo nechce, tak to bude cítit vědomě ve formě tlaku. Takže ty můžeš vlastně už teďka začít vyzařovat to pole, kdy vlastně budeš nosit, zase jsme u toho klidu. Ale kdyby jsi chtěl vytvořit prostředí, aby pro někoho to bylo přivětivý, tak ti říkám, že ta mysl, ta původní tě zavede do takových nesmyslů a bude to tak složitý a tak těžký a tak ubíjející, že místo, abys to vytvořil, tak sám budeš takhle pod tou tíhou toho všeho. Proto to není dobrý nápad. Že vlastně člověk, já vnímám, že někdy se dostávám do stádia, že vlastně chci, nebo no. Dělám něco a vlastně potom jsem myslím, z toho... Myslím, chceš uvědomit, že už to máš, no. Že bys to chtěl jenom nechat vystávat ten svůj klid, že to tady neseš a máš to hotový. Ale jakmile se pustíš do toho, že máš představu, kterou chceš naplnit, tak zase se můžeš pomalu spouštět do toho kanálu. Úplně tě vidím na tom lani, jak pomaličku lezeš dolů a jdeme vytvářet. Ten vtip doufám, nevidíš mě tak doopravdy. No doopravdy ne, ale kdybys chtěl, tak můžeš. No tak to můžu. Tak to si myslím, že je jedna z věcí, kterou fakt můžu. Já ti si určuješ sám. A jdu hledat kanál, tady jsem viděl. Já bych si chtěl přinášet. Tady máme žumpu. Jo, žumpu. Když budeš jít do kanálu, přičkej. Do tvého nového podcastu. Takovou, jako řekněme, tak nahlasla. No, záležitost, kdy vlastně, když ty tomu dítěti chceš něco vysvětlit, jo, jakože... To chceš, no. No, právno. No, počkej, to nechceš. Třeba zrovna kolem toho, třeba zrovna vezmu ten iPhone za příklad, jo. No. Takže za prvý mu, jako chceš nějak říct, že to není důležitý. Vlastně, tak mu to řekneš. Značka, ne, a ještě, no, a teďka ještě taky chceš tomu dítěti, jakoby vlastně nechci mu vštípit to, že na to třeba nejsou peníze, nebo něco takového, jo, že abych nevytvářela mu nějakou možností, ne... Ale já si nemyslím, že je to o těch penězích, ale že mu chceš vštípit svůj názor. Jaký na to máš? Jo. No, ale víš, já jsem ještě chtěla říct něco jiného, jako třeba ohledně nějakých... No vštípit svůj názor mu chceš. No, rozhodně. To rozhodně. Právě tam by měla být ta svoboda, jakože já mám svůj názor. No a právě, ano, to se chci zeptat, jak tomu dítěti vlastně jakoby nechat tu svobodu, ale přitom, když vidí, že dělá něco fakt jako úplně blbýho, nebo blbě. Jasně. Jo, že se tím jako ubližuje, tak jak ho prostě navíc na tu cestu, aby teda... Já bych to udělal asi takhle. Ještě bych se snažil vysvětlit, protože s dítětem by podle mě bylo dobrý mluvit jako s dospělým. Takže se mu snažit vysvětlit, že vlastně ty tam vidíš takový nějaký třeba ne následky, ale prostě proč ti to připadá špatně. Aby vlastně to nebylo, že jsem tak rozhodl a prostě tak to bude. Ať to dítě vlastně ví, proč to tak máš, ať se vlastně i poznáte, ono to vede i k tomu, že pak mezi váma to funguje jinak, když ten rodič je ochotný se s tím dítětem vlastně bavit už od začátku, jako takhle s dospělým řekněme, tak pak to dítě začne chápat ty tvoje pochody, jinak tomu nerozumí. Jo, a může si pak vybrat mezi svýma a tvojima, nebo jo, má vlastně přehled, řekněme, že ty ho to začneš učit. Já kdybych měl učit děti, tak jim říkám zároveň i ten božský pohled, ale zároveň i ten pohled, který je vlastně z té mysli. Aby znali obojí a pak bych jim řekl, a ty si můžeš vybrat, do kterého typu jdeš. Jo, a někdy bych je nechal, když to není, když ty si navnímáš, že to není až příliš nebezpečný, tak je nech si to i vyzkoušet.
Řekni třeba, že cítí, že by to mohlo dopadnout třeba nějak blbě, ale řekni to tomu dítěti, pak ho nechat si to zkusí a když ono si na to přijde samo, tak to bude dobrý. Ale když to budeš furt zachraňovat jenom ty, tak ti bude odporovat a budeš se s ním dostávat do čím dál větších hádek. Jo, ale musí si na to opravdu přijít. Ale někdy jsou situace, kdy ty musíš zasáhnout, kdy, jak říkáš, je to do toho extrému až tak blbý, že by toto dítě mohlo nějak fakt ohrozit, nějak hodně. To znamená, ty pak musíš převzít iniciativu jako rodič a prostě to za něj rozhodnout, ať chce nebo ne. Ale to znamená, to tě vede k tomu, že ty si budeš muset začít věřit, že víš přesně, jak se v jakých situacích zachovat. A pak ti to bude fungovat. Nemusíš tam být, rozhodni se proto, to nefunguje takhle. A tak je pravda, že s jedním dítětem se domluvíš jinak než s druhým. Což je vlastně taky vlastně velice zajímavý. Takhle jsme se to taky vytvořili. Ne, to je tím, že my jsme každý to bytí, jsme individuální. Proto nevypadáme všichni třeba stejně úplně. Vlastně. Já myslím ta výchova, jo? Že ta výchova povídání a jako nějaký to není osvěty. Jenom tím, ne, já no, jasně, právě že snažím není. Vysvětlit, no. Že i to bytí je jiný. Každýho z nás má jiný potřeby, je jiný zájmy, jakoby něčeho jiného chce dosáhnout třeba. No my jsme... Ale může to částečně být i tou výchovou třeba. To si zhodnotíš pak sám, protože jo, to víš, jak to je. My jsme měli nějaký rozhovor, David Navrátil, že jo, ekonom. A strašně zajímavý člověk. On říkal, já jsem něco autista. On sám říká o sobě, že autista něco. A vlastně analytik v bance. A říkal, že co je všecko od vzdělání dětí, jak bychom mohli jako pomoct celku. No a říkal, že nějaký psycholog, Scott Galloway, není to Scott, ale Američan, nebo původem Scott snad dokonce je, a říkal, že by tenhle ten psycholog říkal, že by radši dal své dceři láhev bourbonu denně, než aby jí dal mobil, nebo aby byla celý den vlastně na sociálních sítích. Právě proto já jsem jako, je to extrém, ale já jsem právě zmiňoval, že třeba pro rodiče, jako pro nás, je to vlastně občas, že nevíme. Prostě, že nevíš. Jako víš, že nevíš. Vím. No, to tak je, to je víš, že nevíš. Ne, spíš no. Jenom jsem to zmiňoval jako příklad tady toho, myslím, zase že... nalezení toho klidu. No jo, no, jenže no. Takhle ho nenalezneš, protože no, nenalezneš, první, no. co myslel, řekne, jo, tak ty nevíš a dostane tě pod tlak. Protože ti řekne, a běž to zjistit a rychle a dělej. A ty se dostaneš do jakéhosi pocitu povinnosti to zjišťovat. Já bych to viděl úplně jinak a to, že bych uznal, že nevím, no. Že tak teda dobrý. Teď bych, pokud to někdo tak má, že za začátku to tak je, tak tam mysl vyšiluje, tak bych i pozoroval, co tam vyšiluje. A jako vyčkáváš? No, možná bych se jí dobře pobavil u toho, co by tam vymýšlela. On je někdy fakt dobrý, že to odlehčí. A zároveň bych věděl, že budu vědět, jak mám reagovat, ale ne dopředu. Mysl to chce vědět dopředu. Jako se připravit, abych věděl, jak mám reagovat. Ne. Já bych věděl, že až přijde ta situace, že budu vědět přesně, jak to cítím. Jo, ale jedna věc ještě. Někdy ti z toho vlastně to správné rozhodnutí nevypadá tvoje vždycky pozitivně. Co se týče třeba reakce na to dítě, tak my si představujeme, že když jsme nějaký duchovní a nevím co, že vždycky to je takový to pěkný. Ne, někdy to je i takový to, že se to v tobě takhle jako vzedme, ale v tom dobrým, že tě neovládají emoce, jako nemáš to zatmění, to emoční, ale máš tam emoci, ale je to, že víš, že to je správně. Takže prostě bouchneš do stolu a řekneš tomu dítě, ne, takhle to nebude. Jo, uděláme to takhle, tečka. A nebo i řekneš třeba, když se ptá proč, tak můžeš třeba i nevědět, ale ty víš, že to tak cítíš, takže ty můžeš odpovědět, protože to tak vnímám. I to jako odpověď kolikrát stačí. Jo, zase jsme zvyklí mít racionální vysvětlení, proč to tak, kolikrát vlastně je nejlepší poslouchat tu intuici, což tohle je, a jenom říct, protože to cítím takhle. A říct třeba na rovinu, já ti to nedokážu vysvětlit, jenom to tak cítím, ale vlastně zjistíš, že když se orientuješ tady podle toho pocitu, takže tě nikdy nesklame. Že je vždycky dobře. Proto už jsem vlastně dneska tady zmiňoval, že i když to nedává smysl, tak je super se naučit tomu naslouchat. A pak teprve uvidíš, kam tě to dovedlo. Proč to tak bylo, tak zpětně si to uvědomíš. Ale dopředu to většinou jako není tak, že dostaneš informace dopředu a pak, že to
můžem konat. No, nechci tě teď plíst, ono se to pak děje, když už jsi hodně v tom klidu, tak víš i věci dopředu, ale ty rozeznáváš vlastně, když jsi v tom bytí, kdy je to odpověď vlastně z toho bytí, ta klidná, ta pravá, a kdy je to ta neklidná odpověď. Jenom proto, aby ses uklidnil. A jo, a je vlastně falešná třeba. Nekoukat na mladí a neklidní. Takže já bych... Taková rodičovská vsuvka, ale úžasná, protože pro mě, samozřejmě pro rodiče... Ve světě je spoustu rodičů. Ve světě je spoustu rodičů, ale ku podivu. A myslím si, že spousta lidí doopravdy, já myslím, že každý rodič tohle řeší. A je to důležitý, no. No. A je to důležitý? A nebo je to tak jako akorát? No to tak akorát důležitý. Já si trošku štěpila na srandu, jo. Ne, já myslím, ale... že už jako asi řekli spoustu věcí, takže... Tam je to vlastně vidět dneska na tom rozhovoru, jak to nejde vysvětlit jako logikou, ale jak se vždycky dotýkáme toho klidu. Jako ty řekneš, že je to důležitý. A teď jsou dvě roviny. Je to důležitý jako z té nervozity, že to rychle musím vyřešit a zase budu mimo, anebo je to důležitý, že jako je to důležitý, ale vlastně budu vědět, jak na to můžu být v klidu. Ne, já myslím, že je důležitý o tom mluvit. Jako o tom tématu. Že no, to tak jako vnímám, že se o tom málo mluví. Jako. No, tak já bych ti zase, až jsou zase dva pohledy, jo? To je ono. Jeden jsem ti hodil, víš, jako na nohy, ale viděl jsem se to chytnej zase. No, jeden pohled je, že by se o tom mluvilo tolik, že už to nikdo nebude chápat, protože to toho bude prostě pro. Moc. Takže já bych třeba řekl, že stačí se o tom promluvit jednou a pak už to tak brát. No, ano. Že jako stačí. No, a, no, a to by se mi líbilo. No a proč? S tom nejsme. Hodně no to se tě ptám, to ti neřeknu. Jak vlastně vždycky jako přijde ta otázka, teď ji začneš říkat a vlastně už i analýzu. Otázky se vlastně načapeš, jak to nestíváš. Jak to analýzu. A vlastně ti to přijde hrozně směšný. A to ani nechceš jako dopovědět. Jo. Ale pak by zase naši čtenářové to zajímá, že jo, jak říká Verika. No, to je pro náš, kdyby to bylo pro Deník Právo, tak jsme tady od 7 od rána, ale jinak. Takže to se snažím zanalizovat, že jo. A tam, že to analyzuji i pro sebe. Chceš vlastně říct, že ty to všechno chápeš? Ne, to nechápu. No, chápu tuhle tu skleničku. No. Tak asi to poženu do finále, ne? Myslím si, že úžasný. Děkuji za to, co děláš. No tak co mám dělat jinýho? Jo, a to, co mě říct, a to, co mě, já nic nedělám. Ono se to tak nějak děje. No, to mě vždycky přijde vtipný, když jako zároveň zase rozumíš těm lidem, jo? A oni děkuju za to, že seš, a já vždycky, a co mám dělat, jako, mám nebejt, nebo, jestli dělám legraci. Já vím, já si nevím, jak se máš. Já vím, že to myslí hezky, nebo jak je to myšlený, jo, a otázky, děkuju za to, že existuje, říkám, tak jo, jsem se prostě narodil. A tak on je to taky jako těžký, vlastně, jako prostě najít tu společnou řeč, jo, nebo jako, když ty to bereš z různých levelů, tak potom, abys to připodobnil někomu, kdo třeba to tak ještě vždycky nevím, se najde cesta. No. Tam se vlastně zase spolehneš na to svoje vedení, že vždycky budeš vědět, jak to tomu člověku vysvětlit, jak mu to říct. A jde to z různých fakt úhlů, že když vidím, že někdo tápe, že tam narážím, řeknu, tak stačí, tak jinak ti to vysvětlím. A zase jdu z jiného úhlu, a pak třeba zase z jiného. A tak dlouho tam do toho někdy prostě mlátím, až ten člověk řekne, jo, tak takhle jsi to myslel. Jo, když to jde, pak zase u někoho vidíš, že to už jim dopředu někdy, jo, že se chci nadechnout a říkám si, jo, tak tam narazím, tam to nepochopí ani tak, ani tak, takže tam je lepší prostě nějak obecně buď to říct, anebo prostě tam musíš s tím člověkem mít trpělivost, to teď nemyslím ve zlým, ale prostě víš to dopředu, jo, takže mu něco vysvětlíš, dáš tam vlastně ten otisk toho bytí, ale víš, že kdybys mu to vysvětloval jako z hlavy, slovama, že to, co chce, nebo taky často víš, že ta otázka, kterou ten člověk podává, je naprosto nesmyslná. Hmm. To jsem se, ale to jsem musel k tomu taky dostat, taky jsem to dřív nevěděl.
Jo, že my si myslíme, že... Chceš se napít tyhle vody? Ne, nechci, protože tam mají... Je to nesmyslná otázka. Ale ta je očividná, jo. Ale tam jde o to, že někdy ty otázky, oni vypadají, že jsou zcela běžný. Tak jak jsme si zvyklí se ptát, takže je to zcela běžná otázka, ale ono je to vlastně blbost. Protože to tak vůbec nefunguje. Máš nějaký příklad takovýhle otázky? Co nepamatuješ radši? Nebo máš? Příklad... Třeba jako otázka hromadící se neustále. Otázka hromadící se neustále, to je top číslo jedna, jak se mám uzdravit. To je top číslo jedna. U mě třeba. Jo, a přitom člověk přijde s tím, že teď si vymyslím, že ho bolí loket a on chce uzdravit loket. Jo. A to je právě ten nesmysl. Ale vlastně ty se podíváš na toho člověka a víš, že on vlastně tady nechce moc bejt, že chce jenom netrpět, ale že ho to tady moc nebaví, že chodí na místa, kde ho to nenaplňuje a že vlastně on si přeje být v té nemoci, aby měl třeba neschopenku. Například, ale neví o tom, bude ti tvrdit, že to není pravda. Jo, proto ta otázka vlastně nedává smysl. Jak si mám uzdravit loket, je blbost. Naprostá. Takže například tohle. Ale Jirko, a ty už se nedostáváš jako do těch situací, kdy třeba zvolíš nějakou nabídku, která pro tebe není výhodná? Co ti to neděje? Já bych řekl, že jako ty nabídky někdy přijdou ještě, že jsou. A když se to děje, tak já to moc se nad tím nepozastavuju většinou. Na to si vždycky, vidíš, mě to nejde ani zhodnotit. Já jak už se toho tolik nedotýkám, tak já to nedokážu ani zas tak zhodnotit, ale většinou to je, že to vím, že to není dobrý a nejdu do toho. A pamatuješ si ještě třeba nějaký ten moment, kdy se ti to zlomilo, kde jsi to vlastně uvědomil tak moc tím jako celým svým bytím, že... Ty momenty byly. To je právě, když mně se to nejvíc dělo, když tam přišla nějaká ta logika, že přišel jakoby tady ten svět a řekl, a takhle to tady funguje a jinak to nejde. Tak ve mně se to úplně takhle čtyřikrát přetočilo. Říkám, tak to teda ne, takhle já to mít nebudu. Bude to prostě, dojdu k tomu nějak, ale nebude to takhle. Jo, tak to je, já mám hodně tady tohle. Jsi takový rebel trošku. No, asi jsi zmožnil dva, jednoho dokonce, zesměšnil. Ale vlastně tím pádem ty si ještě necháváš, protože jsme tady chvilku zpátky jsme se bavili o tom, že už ti ani nepřijde nabídka na to, když si vlastně vybereš, že vlastně přijde ten kanál. A ty jsi to tak trošku jako ještě nechal. Že už právě to jako ne... No. Ale nabídka, myslím. A nebo jako, že ti to... Já jsem to možná blbě pochopil, no. No, jasně. Jako ty základní. Ale jo, když ti to řeknu upřímně, základní. Tak ještě ty dvířka tam možná, ta malá škvírka tam ještě asi je. Okay. To mě jenom zajímalo. To tam bude ještě, když jako upřímně, to ti taky přijde pak hned. Jo, takže jestli teď nechci lhát, což nechci... Tak nějaká malá škvírka tam je a ten důvod, proč si ji nechávám, údajně je, to je zase ta mysl, že chci ještě poznat, jak to tady ty lidi mají a teď mi vlastně okamžitě dochází, jaká je to blbost, teď já už to znám. No, takže si to můžu... Takže jsme ji zavřeli. V klidu si to můžu uzavřít. No a co bychom mohli, kde tě uvidíme? Jako v blízkou dobu před třeba za 14 dní to bude. Teď máme dnešní den jeden voleb. Tak se musíš taky podívat na stránky. Podíváme se na stránky. www.naděječlověka.cz Ano, můžeš se podívat tam. Tam se podíváme a... Plus budou vycházet ještě nějaký ty rozhovory další, třeba jak budeme dělat právě ty cesty. A koho tam budeš mít? My bereme lidi takhle... Od nás jako z té komunity, takže kdo se přihlásil, tak samozřejmě nechci se tím zahlcovat, takže už máme vlastně naplánováno skoro na půl roku. A bude to jako, že tam bude i ukázka, který tam budou, nebo až to bude, tak to bude? Až to bude, tak to bude. Tak super, tak na to se těšíme. Tak jo, dámy, holky nic? Dobře, protože přidala další, že jo? Už nemáš možnost na kameru. Dobře. To je pravda. Tak jo, tak děkujeme. Moc. Já díky, bylo to fajn. Díky. To super. Děkuji.